Čau, já jsem Siki. Čau, já jsem Danny. To bylo zpoždění, takhle z toho notebooku to není optimální, no, ale řekni lidem vlastně, proč pořád seš takhle v obrazovce, nemůžeš tady být přítomný s náma. Dámy a pánové, při minulém natáčení, kdy jsem takhle byl na obrazovce, že to nebylo jistý, ale teďka už ta informace taková je, mám za sebou prodělání tady toho viru, který kolem nás prostě teďka se šíří. U mě už se teda nešíří, protože jsem se vyléčil, jsem v klidu, ale z preventivních důvodů no, jsme museli dát se prostor tady tomuhle virtuálnímu prostředí, takže je to naposled, co se takhle na vás mávám z obrazovky. Od příštího natáčení už doufám, jsem mezi živejma. No, taky doufám, no, taky doufám. A ještě můžeme říct, na co se podíváme, ne, v tomhle videu. Podíváme ale se dáme na... preview finálové série. Jsi to chtěl říct asi, já tě nevidím, já prostě si jedu svoje. Já tě nevidím, jako, takže já si jedu svý. Danny mě nevidí, jede si svý, ale proto tady máme ten mute button. Takže dáme si preview finálové série, to série o Stanley Cup. Ty hráči vlastně v té bublině bojovali už skoro 2 měsíce a teďka jsme se dostali do té fáze rozhodující. A tu možnost získat pohár pohárů, vlastně trofej, o který se říká, že je na získání nejtěžší ve všech sportech. Jo, úplně prostě historicky, co se budoucnosti týče, prostě Stanley Cup je nejtěžší trofej na získání. Ale to, co oni bojuje Tampa Bay Lightning a Dallas Stars, tak se na to podíváme, jak to bude vypadat. Sorry. Ještě než se pustíme do povídání o finálové sérii, o tom, co by Tampa měla udělat, aby ten první zápas hodila za hlavu a aby ten Dallas porazila, tak bychom vás chtěli poprosit, ať samozřejmě k tomu lajkování a komentování, který děláte fakt poctivě a máme z toho velkou radost, tak byste si mohli ještě na YouTube u nás na kanále zapnout takový ten zvoneček, aby vám chodili upozornění na každý nový video, protože máme takový pocit, že to video se nedostane úplně ke každému a to nás mrzí, protože my to samozřejmě děláme pro vás, takže v momentě, když si nevšimnete, kvůli tomu, že my tu kadenci těch videí nemáme zas takovou, tak potom ten algoritmus může být trošku takový pokažený a byla by fakt velká škoda, nás by to mrzelo, kdyby se to video k vám vlastně vůbec nedostalo, protože, jak jsem říkal, děláme to pro vás, proto tam klikněte prostě na ten zvoneček a klidně hnedka teďka to udějte, jo? Pauzněte si video, klikněte na zvoneček, zapněte si upozornění na každý nový video a bude svět o trošku lepší. Já mám taky jedno oznámení. Tak mě no. Já to nebudu říkat, já to budu ukazovat. Za normální okolností bych seděl vedle Sikyho a měl na sobě tohle, dámy a pánové. Ty brďo. Co to je? Je to dres Phila Klesla. Už přišel, jo? No nekecej. Přišel. Mám ho tady, bohužel už jsem si ho vyzkoušel, vypadá v něm podobně tlustě jako Phil. A budu v tom teda několik dalších natáčecích dní, nedá se nic dělat, ale samozřejmě byla by škoda tady nasazovat, že před kamerou, jako tady přes notebookem, takže na to kašlem, ale od příště, kromě toho, že tam budu fyzicky na natáčení, budu mít ještě dres tady Filíka, takže to jenom chtěl říct, že prostě sázku plním, jako jakmile se o něco vsadím a prohraju, jsem časný, já splním to. Prostě, hele, tak to vyjde skoro, že to bude rok se s rokem sejde a ty prostě tu sásku splníš, jo? Protože někdy před rokem touhle dobou jsme tu sásku zavírali, myslím, že to bude jako, že to je krásný vyvrcholení, no. Určitě se na to těším a jako ten dres... Jako je to vyvrcholení, ale neřekl bych krásný. Hele, když jsme jakoby tý Arizoně už několikrát vlastně jakoby docela dali velkou bíru, tak pokud něco můžeme říct, že se Arizoně povedlo, tak to jsou ty drezy. Jako drezy Arizony, jako mi nepřijou vůbec špatný, se mi docela líbí. Ne tedle, ale. Ten černý s tím starým logem, ten s kačinou, ten je fakt krásný, tohle je jako, OK. Mně se líbí tady ta barvička, ale nechme Arizonou, teďka v dres Phila Klesla oblíkneš příště a teďka už se můžeme pustit na finálovou dvojici a to je Tampa Bay Lightning a Dallas Stars, jdeme na to. No nic, hele, nebudeme předstírat, že tady to video natáčíme před finálovou dvojici, prostě jsme to nestihli, ta série o finále. Série finále Stanley Cupu se nachází mezi prvním a druhým zápasem. První zápas nedopadnul úplně jako dobře, jak bych si přál, takže z toho můžete tušit, že Dallas vyhrál první zápas. A předám ti tady slovo, no, hele, dej si rozbor, pojď do toho.
Nebudu tady rozebírat zápas, jako tam to asi všichni viděli, nebo nějaký jednotlivý sekvence, bylo to 4-1. A myslím, že zazářil jiný ruský brankář, než se čekalo. Čekalo se, že Vasi, viď, podrží maximálně 1-2 góly, jak je jeho dobrým zvykem v tomto playoff, to se nestalo. Anton Chudobin, kloboukaš na zem, jako je neskutečný, to je fakt fantastický. Dokonce v pozápasovém studiu ho přirovnali k Dominiku Haškovi, což jako je poměrně velký klobouk. To je docela klobouček, no. Jo, přirovnali ho tam, přirovnat nejenom tím vlastně, že teďka se nachází ve finále Stanley Cupu a tak dále, ale že ten jeho styl je takový neortodoxní. Je vlastně agresivní. Udělaný, jo, agresivní a je udělaný prostě, není úplně strukturovaný, ale prostě je nastavený tak, aby zamezoval co nejvíce pukům, aby šli do branky a o to vlastně jde, že jo. A zároveň má na kontě už teďka jako největší počet zápasů s alespoň 30 zákrokama a 9 z nich vyhrál tady těch zápasů, takže vlastně dává jenom jako potvrzuje to, že čím víc střel na něj jde, tím líp on chytá a to bylo přesně Haškova doména, jako čím víc střel na něj šel, tak on se prostě rozchytal a nebyl k překonání. Takže Chudobin neskutečný, ale ten první zápas ukázal to, co bychom tady, kdybychom natáčeli před sérií, bychom asi říkali stejně, protože vlastně Dallas má fantasticky propracovanou defenzivu, tvrdou, kompaktní a není tam vlastně oproti té Tampě, já jsem to vlastně říkal, když jsme se o tom bavili společně, že si myslím, že Dallas má oproti Tampě výhodu trochu v tom, že vlastně Tampa, ať je to jak chce, tak hloubka jejího kádru je úžasná, ale stejně hlavní tíha zodpovědnosti na zadělání bodů pořád leží na několika jménech. Zatímco to rozložení u toho Dallasu mi přijde ještě trochu větší. Jsou tam zase úplně nový jména, který vylítli, že v průběhu toho playoff, kromě Chudobina třeba Joel Kiviranta, Jason Dickinson hraje skvěle, nebo Jamie Oleksiak, že obránce, který nikdy nedal v základní části víc než 5 gólů a v playoff už má 5 banánů. Takže se to jako víc rozložilo mezi všechny ty hráče. Naopak třeba Seguin, tomu se nedaří jako vůbec. Ben s Radulem hrají super, ale chci tím říct, že pokud se jim podaří jako v tom prvním zápase vlastně udržet na úzdě ty hlavní jména Tampy, což podle mě bude jejich hlavní cíl pro celou tu sérii, tak nemůžeme asi říct, že by to bylo překvapení, pokud by tu trofej vyhrál, ale je to prostě je to jako jednoznačně mají velkou šanci, no. Mají velkou šanci, ten první zápas potvrdil, že vědí jak na to, protože prostě takovouhle, ono to ani není ťavka, jo. Ono to je prostě 4-1 v zápase ve finále se vlastně neděje nic moc velkého. Ale chci jenom říct, že akorát to ukazuje třeba i na tu dosavadní cestu Tampy, že takovýhle výsledek oni nezažili, že jo, v celém playoff prostě. Že by dostali 4 góly a i přesto, že ve 3/3 kompletně zamkli ten Dallas, tak prostě prohráli 4-1. A já jsem fakt hodně zvědavý na jejich reakci teďka. Protože v této situaci ještě nebyli v playoff. Většinu těch zápasů, pokud i prohráli, tak to bylo, že dostali méně gólů a navíc prohráli ještě v takový důležitý moment, prostě začátek té série. Bylo to zajímavý. Já jsem vlastně svým způsobem jako rád, že Dallas zvítězil v prvním zápase. Protože si myslím, že to celý té série dodá daleko větší takový náboj v tom, že Tampa dotečka opravdu dominovala playoff, opravdu hodně. A teďka najednou jsou v pozici, kde musí dotahovat a musí teda potvrdit tu současnou formu, kterou letos mají. A jsem za to jedině rád, že kdyby ta, hlavně aby ta, říkal jsem si hlavně, aby ta série nebyla jako jednoznačná, že prostě buď to bude sweep, nebo to bude 4-1, nebo něco takového, protože jsem si samozřejmě myslel, že Tampa je silnějším týmem a myslím si to vlastně pořád, ale to přesně nikdy není psaný, že to znamená automaticky, že vyhrajou, takže takhle bych to asi shrnul za sebe, no. A jako tipy si asi necháme na závěr, ale fakt klobouk dolů před tím, jak se Dallas z toho chopil. A teďka jsem zvědavý na reakci Tampy. Zeptám se tě, jakožto samozřejmě milovníka hokeje Tampy, jak odpoví v druhém zápase Sik? Jak odpovíte? Hele, jaká bude reakce? Ten tým musí odpovědět přesně tak, jako odpověděl v sérii proti Bostonu, kdy taky prohrál první zápas té série. A ten zápas, přestože ten výsledek byl jiný, tak byl hodně podobný. Byl vlastně ten zápas byl fakt jako skoro identický, protože
jak Boston v té druhé sérii, tak Dallas teďka vlastně Tampu docela vymazal v první a druhé třetině, vůbec se nepustil k té jejich hře a od Tampy to bylo fakt ospalý. Byl to pomalý hokej, vůbec to nebylo jako charakteristický pro ně. Teďka v té sérii finálový možná se na tom trošku projevilo to, že Tampa přece jenom měla za sebou dva těžký zápasy, který musela hrát v prodloužení, kdežto Dallas měl 4-5 dní odpočinku. Takže to samozřejmě není žádná výmluva, to se prostě to tak v tom playoff je, naopak tady tu výhodu měla Tampa, když hrála proti Islanders, takže to není žádná výmluva, jenom to jako může tomu týmu, který je odpočatější do té série, tak když do ní vlítnou, tak mu to může pomoct a tady se to stalo. Takže Dallas opravdu v prvních dvou třetinách byl jednoznačně lepším týmem a přestože ten druhý a třetí gól byl takovej, jako že si řekneš, tyjo, to zamrzí, protože vlastně tam byla zblokovaná střela a odrazilo se to hnedka tomu hráči Dallasu zase na hokejku, takže to zamrzí, nicméně Dallas tam měl spoustu jiných šancí, ze kterých měl dát gól a Vasilevský tam neuvěřitelně vychytal Sedína. Takže Dallas jednoznačně vedl zaslouženě, to se nedá vůbec nic proti tomu říkat. Třetí třetina, jak si říkal, tak tam vyloženě Tampa mlela Dallas. Nicméně gól se jim dát nepodařilo a byla to přesně taková ta hra, kterou se Dallas prezentuje celý playoff. Že oni vlastně, když vedou, Dallas tak jim vůbec nevadí najednou to potom zavřít a fakt klidně pustit ten tým do toho útoku, ale oni se soustředějí na tu obranu a vychází jim to, takže pro Tampu je klíčový, aby nenechala prostě ten Dallas utíct na rozdíl takhle těch dvou branek, protože to už je potom hrozně těžký proti ním hrát. Nezvládlo to Colorado, nezvládlo to Vegas a pokud by to Tampa chtěla hrát s nima takhle celou sérii, tak by to taky nemusela zvládnout. Takže tady to si myslím, že v tom druhém zápase hodně klíčový. Navíc ale ještě jednu otázku mám, jak jsi naznačoval dobrý point s tou vlastně únavou, že Tampa, tvoje Tampa už hrála, myslím, že 6 prodloužení, jestli se nepletu. A myslíš, že teďka v této fázi, tý sezón, jako samozřejmě nejpokročilejší fáze sezóny, finále Stanley Cupu, jako jestli by třeba ta únava nemohla hrát roli? Hele, myslím si, že ne. Myslím si, že ne, protože Tampa těch zápasů přece jenom má méně než Dallas za sebou. A navíc, jako nemyslím si, že se ta únava nastřádá natolik za těch, že nejsou teďka unavený ze zápasu, který byl před 3 týdnama. A že tam jako nemá výhodu Dallas oproti Tampě, nebo naopak, že tam prostě to je vyrovnaný a že tady šlo vyloženě jenom o to, že Tampa hrála 2 noci zpátky a Dallas měl přece jenom ty 4-5 dní na regeneraci, takže to si myslím, že tohle hrálo možná trošku roli, ale jinak v průběhu celé série tak se nedá říct, že by Tampa měla být unavenější než Dallas, protože Dallas taky musela hrát některé zápasy v prodloužení a navíc těch zápasů má za sebou ještě víc než Tampa, takže v tomhle si myslím, že jsou na tom oba dva týmy úplně stejně a nemělo by to být používaný jako nějaká případná omluva Tampy. Ale co jsem chtěl říct je, že Tampa bude potřebovat, to vlastně souhlasím s tebou, jak jsi říkal, že ta ofenzivní produkce je hodně na bedrech té liney Pointa s Kučerovem. Zdravý Pointa je vlastně otazníkem, protože on neodehrál 3. a 5. zápas série proti Islanders a na Dallasu bylo vidět, že oni opravdu nedají nic zadarmo. Hnedka tomu prvnímu gólu Dallasu předcházel hit na Pointa, který byl tak jako na hraní. Já jsem si čekal, že to bude normálně jako za vyloučení, ale prostě to je playoff hokej a asi se to nepíská v pořádku. Nicméně Point to bude mít hrozně těžký, protože Dallas mu nedá vůbec nic zadarmo. A proto bude potřeba, aby se obzvlášť Laina Cirelliho podle mě probudila. Která teda upřímně ten první zápas odehrála fantasticky, že jsem od nich nečekal takovýhle výkon, takže si myslím, že když takhle budou pokračovat, tak určitě budeme mít před sebou velmi dlouhou a zajímavou sérii. Takže po prvním zápase rozhodně není rozhodnuto. Takovej otazníček, no taková divoká karta, tak Steven Stamkos, no. Teďka pro první zápas říkal generální manažer Brisboa, že neočekává, že by hrál, tak se tak jako nestalo. Stamkos byl mimo sestavu. Teďka před druhým zápasem vlastně Cooper na tiskovce říkal, Cooper trenér Tampy říkal, že ho nemůže ho vyloučit z toho druhého zápasu, což je takový, co se předtím nestávalo. Že vlastně on vždycky říkal, hele ne, řeknu vám, až bude ready. A teďka už tam byla taková ta
taková ta naděje, kterou vždycky říkal, kterou komentoval třeba to, když se ho ptali na Hedmana, jestli nastoupí proti Columbusu, nebo na Pointa, když nastoupí proti Islanders. A někdy jako ten hráč nastoupil, někdy ne, ale znamenalo to, že ten hráč je blízko, takže já si myslím, že s tím, a vlastně jsme to rozebírali, když tady zmíním, že jsme před finálovou dvojici, před finálem Stanley Cupu natáčeli podcast, takže tam si můžete poslechnout vyloženě ty naše názory ještě předtím, než ta série začala, teďka už jsme samozřejmě ovlivněni tím prvním zápasem a tam jsme říkali, no, že si myslíme, že Steven Stamkos do té série zasáhne a pro Tampu si myslím, že by to byla velká vstruha, obzvlášť pro tu druhou lineu, protože linea vedená Sirelem není moc produktivní a určitě by tam buď místo Johnstona nebo Killorna ten Stammer prostě zapadnul a hlavně pro přesilovku Tampy, která už asi 14 příležitostí v řadě nevyužila. Vlastně v posledních 4 zápasech se střelecky neprosadila. To je potom je hrozně těžký, protože se v té třetí třetině prvního zápasu proti Dallasu klidně mohla vrátit do hry. Tampa prohrávala o 2 góly jenom a měla tam 3 přesilovky. Nicméně ani jednu jako to nevyužila a bylo po zápase. No. Takže kdyby přišel Stamkos 40-gólový střelec za sezónu, tak to tý přesilovce hrozně pomůže a celkově tý Tampě by to pomohlo. A já si myslím, že ho v této sérii uvidíme. Já taky. Když tvůj hlavní trenér řekne, že to nemůže vyloučit a ten hráč je samozřejmě furt s ním a připravuje se na to a je teďka v finále Stanley Cupu a tvůj tým prohrává 1-0, tak si myslím, že jako není lepší konstelace k tomu, aby jsme viděli Stevena Stamkose. Sorry, teďka mi tady jede ta záchranka. No, tady takhle, hele, kdyby to bylo takhle jednoduchý, jo. Tam máme prostě vyrušení, tak ho prostě mutem. Ukaž prosím tě takhle, až to bude dobrý, jo. Počkáme chvilku. Už dobrý. Můžeš povídat. Tak mě odmutni, brácho. No, už jsi dobrý, už tě slyšíme tady v eteru. Odmutni mě, brácho. No, už tě slyšíme, doopravdy. Tak to. Jo. Takže žádný zprostěvaný, že už tě slyšíme. Já jsem jenom chtěl počkat, až prostě projede ta sanitka, no. Já takhle, já ale musím upřímně říct, že je to něco podobného, co je vlastně ve všech lidských vztazích důležitý a to je prostě důvěra. Jenom druhý, já už tě prostě nedůvěřuju v tom, že jsem slyšet teďka. Chceš slyšet? Dobře, no, tak chtěl jsem jenom říct, že ho uvidíme a že není lepší konstelace pro Stevena Stamkose pro návrat. Já si myslím... A je to dobře, jako zase to přinese nový oživení, no. Prostě návrat Stamkose až do finále playoff, speciální playoff koronavirovýho, je prostě je hustý, jako to je prostě super. Ale já si myslím, že dneska ještě ne. Že dneska se hraje zápas číslo 2. Já si myslím, že dneska to ještě neklapne. Ale třetí zápas už jo, obzvlášť v situaci, kdyby tam patřila dneska znova prohrála. Tak série 2-0 ještě není konec světa. Prostě je to playoff hokej a ty dva zápasy se dotáhnou dají. Nicméně si myslím, že to už by bylo na čase, aby se kapitán Stamkos vrátil na led a pokusil se pomoct tomu týmu. No. A teďka bych dal střih a potom bych se ještě kouknul na potenciální vítěze Conn Smythe Trophy. Co je to naše. Asi, když to řeknu za sebe, tak mně by se nelíbilo, kdyby Conn Smythe vyhrál hráč z týmu, který nevyhraje Stanley Cup. Mně se to docela líbí, že to je takový jakoby nepsaný pravidlo. Samozřejmě jsou určitě argumenty, kdyby se to dalo... A stalo se to v minulosti. Stávalo se to, ale já si myslím, že to patří do toho týmu, který vyhrál Stanley Cup. Takže to můžeme rozebrat tak. Já jsem jenom chtěl v této diskuzi zmínit vlastně to, co jsem říkal v tom podcastu, který jsme natáčeli společně s klukama z hokej netradičně, kde jsem vlastně říkal, nebo zmínil jsem tam jméno Antona Chudobina. Že ve chvíli, kdy Dallas by zvítězil a myslím si, že pokud by zvítězil, tak by na tom právě velkou měrou měl zásluhy Anton Chudobin v tom finále. Tak pokud by se tak stalo, tak pro mě je jeden z nejvážnějších kandidátů pro zisk Conn Smythe. A první zápas byl, jaký byl, že jo? Takže to myslím, že z týmu Dallas je to pro mě Onneo Miro Heiskanen, ale pokud by vyhrál, tak on pro mě začíná být daleko výraznější figurou v tom jejich úspěchu, který teďka vlastně prožívají. A stejně jako jsem říkal předtím, z týmu Tampy je to pro mě Viktor. No. Tam vlastně jako taky samozřejmě Vasilevsky předvádí vynikající výkony, Braden Point je výtečnej, na Nikitu Kučerova by se nemělo zapomínat, ale Viktor Hedman předvádí
co se týče jako postu obránce, tak přivádí v playoff výkony, které jsou v podstatě historického rázu a to prostě hraje neuvěřitelně, no. Hraje neuvěřitelně. Ale souhlasím. Nicméně si myslím, že takhle, nebál bych se říct, že pokud vyhraje Dallas, tak vyhraje Chudobin. Že bych řekl, že to už je jasný teďka. Ale pokud by vyhrála Tampa, tak to dostane ten z těch tří hráčů, který si říkal Hedman, Point, Kucherov, podle toho, kdo bude mít nejlepší finálovou sérii a kdo se zapíše nějakým. Že dá se docela očekávat, že pokud by Tampa vyhrála, tak jeden z těch tří hráčů bude mít minimálně jeden nějaký takový ten okamžik, který tě trkne prostě. Jako Point měl první sérii proti Columbusu, že jo, tam prostě dvakrát rozhodnul v prodloužení. Kučerovovi se povedla série proti Islanders, kdy byl vlastně nejproduktivnějším hráčem, docela oparník té série. A Hedman 9 gólů, čímž už teďka je historicky na třetím místě. Myslím, že třetím, že tam je před ním ještě, na prvním místě je Paul Coffey a na druhém místě je nějaký hráč, kterýho si jménem nevybavu, bohužel. Určitě to nějaká legenda, já jsem teďka jako Brian hrozně... Leach. Brian Leach, Rangers, jo. Tak to je legenda, ne, docela. To je legenda, no. Ale říkám, takže jsem zkratoval trošku, jenom protože jsem si mohl vzpomenout. Takže si myslím, že Hedman už je teď, určitě asi tam je nějaký dělený to místo třetí, nicméně 9 gólů z pozice beka a ještě tam pahrála docela málo zápasů, jo, protože ty série byly vždycky krátký, takže jako Hedman hraje out of his mind, jako jednoznačně, to je prostě neuvěřitelná úroveň. A ale no, kdyby si měl říct teďka, kdyby příštím zápasem Tampa zvítězila, tak kdo z nich tří by to měl získat? Tak já si myslím, že Point. Point, jo? Já myslím, že Point, protože byl ústřední postavou série proti Columbusu, proti Bostonu hrál taky fantasticky, sbíral body, důležitý góly a vlastně proti Islanders Tampa vyhrála všechny zápasy, ve kterých on byl v sestavě. Což se vlastně jako... To už je solidní. O někom jenom říct nedá, no. Obzvlášť ještě, když teďka mám v čerstvý paměti ten zápas číslo 1, který se Hedmanovi výjimečně nepovedl. Tak já bych možná pro tuto, jako myslím, že hodně zajímavou otázku, možná i využil našeho odborného lidu v komentářích. To jste vy. Já bych se vlastně rád zeptal, koho byste v tu chvíli, kdy budete psát ten komentář, tak koho byste zvolili vy jako nejúžitečnějšího hráče pro playoff z každého těch dvou týmů? Dallas jedno jméno, Tampa jedno jméno. I třeba jiný, který jsme tady zmínili, to samozřejmě je to je na vás. Takže myslím, že tohle je jako jedna z největších otázek, samozřejmě kromě toho, kdo vyhraje Stanley Cup podle vás. No. Takže takovýhle dvě otázky, no. Kdo vyhraje Stanley Cup a kdo získá Conn Smythe? Jo, tak bych to udělal. Nepochybuji, že by to někdo nevěděl, ale kdyby náhodou ta Conn Smythe trofy se uděluje vlastně nejužitečnějšímu hráči playoff. Je to tak, veď? Je to tak. Ne, že vám naroste hřebínek teďka. Jsem vám tady řekl, že jste odborná veřejnost, tak nezačnete blbnout. Jako. Máte to tvrdě vypracovaný, tak doufám, že to udržíte poctivou prací. Přesně tak. Říkali jsme, že jsme natáčeli podcast, takže ten si poslechněte, pokud chcete slyšet naše názory před tím prvním zápasem. Protože teďka už jsou samozřejmě filtrovaný a říkali jsme tam i predikce a my můžeme říct vlastně predikce, které jsme říkali tam a teďka vlastně můžeme, řekl bych, že je můžeme upravit, že jo, pokud jsme změnili názor třeba. Ano, můžeme toho využít, no. Prostě přiznáme barvu, kterou jsme typovali před finále Stanley Cupu a teďka dáme asi aktuální názor, jak si myslíme, že ta série skončí po tom, co víme, jak dopadl zápas číslo 1, jak ta hra vypadá. Ano. Takže asi můžu říct za oba, že jsme typovali 4-2 pro Tampu, že? Je to tak. Shodli jsme se vlastně i s klukama, jsme říkali skoro všichni 4-2 pro Tampu, je to takový ten obecný názor. Za tej střed. No a co teď, jak to vidíš? 4-3 pro Tampu. Vlastně držím si 4-2 pro Tampu a přidám Dallas ten jeden zápas, který teďka vyhráli. Hele, já si budu stát pořád za tím 4-2 pro Tampu. OK. Protože nechci otočit na stranu Dallasu. To je, pořád myslím, že vyhraje Tampa, ale nedávám tam ten třetí zápas Dallasu, protože si myslím, že kdyby to šlo do zápasu číslo 7, tak tam bych věřil spíš člověče Dallasu. OK, no tak já říkám 4-3 pro Tampu, no. Dobrý. A se shodujeme, Tampa vyhraje, no, tak uvidíme rozhodně. Co si myslí ta G za kamerou? Stejný. Stejný, typu je stejný. Stejný, jo.
Takže, takže 2-1 pro Dallas. No, takže, ale. Takže se myslím, to přesně tak. Takže si můžeme shodnout asi, že dneska budeme teda držet palečky Tampě, pokud chceme, aby nám naše tipy vyšly, protože říkal jsem sice, že 2-0 není konec světa, nicméně proč šplhat na ten Everest, viď? Mě by to nevadilo. Já jsem pro 4-3, když se prohraje, tak ještě žiju. Ještě žiješ, to je. Tak já taky, viď, ale říkám, proč šplhat na ten Everest, když stačí vylít na Sněžku? Jo, souhlasím. Pojďme. A hlavně, když vyhraješ 2-1 po prodloužení, že jo? To je v pohodě. Z pohledu Tampy jako jednoznačně pojďme dneska vyhrát. Tak to byla finálová série, no, myslím, že jsme ji probrali prostě do růžová. Přestože to je jenom jedna série, tak jsme si s ní vyhráli a proto tady to video má svoji klasickou dílku, možná bych řekl dokonce nadprůměr. Ale ještě tady máme důležitou informaci, kterou jsme nezmínili, a to jsou mikiny, to je merch. Moc děkujeme všem, co nakupujou a doufáme, že se vám mikiny líbí. No, hezká, mám taky, viď. Prostě všechny jsou super. Mě tady neofrčí víc, ale. To je pravda. Šedivý jdou prostě na dračku. Ty velký jdou na dračku hlavně. Velký loga, šedivý mikiny jdou na dračku, velký loga, černý mikiny jdou na dračku. Prostě jsou fajn, doufáme, že se vám líbí. A proto ještě pro ty, co jakoby váhají, jestli nakoupit nebo ne, jak jsme se rozhodli, takhle když máme to speciální finále Stanley Cupu, speciální rok 2020, tak jsme se rozhodli přijít taky s něčím speciálním, a to je to, že pokud se bude dařit ve finále Stanley Cupu českým a slovenským hráčům, teďka minimálně máme 3 želízka v ohni, že jo? Pokud se uzdraví Radek Faxa, tak jsou 4 želízka v ohni. To Faxa, Palát, Černák a Sekera. Takže tak, takže pokud jeden z těch 4 hráčů se jakkoliv prosadí v jakémkoliv zápase finálové série Stanley Cupu, a to znamená buď asistence nebo gol, je vlastně cokoliv, tak buďte na pozoru a my vám vymyslíme nějaký promokód na mikiny, no. 20%. To mi přijde fair. 20% je fair pro prvních kolik? Pro prvních 5 nakupujících. No tak já tady vůbec nemusím být, no, když to myslíš sám takhle. Ne, tak mi to odsouhlas aspoň. 5, no. Dobře, no. To je fér, no. Takže 20%, tak to zopakuj. Tak mě klidně mutni, no. Když to mi takhle jde dobrý, no, jak když myslíš. Chceš, tak jo, no. Hele, kdo chce kam, pomož mu tam. 20% prvních 5 nakupujících po každém zápase Stanley Cupu, finále Stanley Cupu, ve kterém se prosadí jeden z českých nebo slovenských hráčů jakýmkoliv kanadským bodem. Tyhle ty promokódy vám sdělíme na YouTube komunita, na Twitteru, sledujte nás na Twitterovém účtu, všechny tady ty odkazy na sociální sítě máte vždycky v popisku videa a taky na Instagramu, tam už nás většinou sledujete, ale tam vám to taky dáme vědět, takže to je showman. Ten koukal na TikTok podle mě, na TikToku ještě nejsme. Možná časem, no, když koukám na Dannyho, tak ten TikTok by se určitě nestratil. No nic, ale vysvětlil jsem to a my se na vás budeme těšit u dalšího videa, prozatím si užijte tohleto video a finále Stanley Cupu. Čau. Můžeš pozdravit. Nazdar!